Tenkrát, když jsme dělali skill, ten sociální experiment, jakože jsme spolu, tak jsem se v jednom videu zmínila, že bych klidně byla taky s holkou. A taky jsem říkala, že kdyby vás to zajímalo, tak na tohle téma udělám někdy nějaký video, pokud byste měli nějaké otázky. A vy jste říkali, jo, hej, chceme to video, tak tady to máte, po 3 měsících. Jako úplně první otázka je ta, že co to je LGBT vlastně, to je zkrátka pro lesby, gay, bisexuály, transsexuály a prostě i pansexuály a prostě všechno do toho spadá. Takže jenom zkrátka, kdyby někdo nevěděl, tak there you go. Další otázka je, jestli jsem jenom na holky nebo i na kluky. No ono takhle, dřív převažovali kluci, teďka převažují holky, ono se to tak jako furt tak jako houpe, takže těžko říci, každopádně byla bych i s klukem. Otázka, kdy jsem na to přišla, tak to bylo v prváku na střední. Do té doby mě absolutně nenapadlo, že by se mohla někdy líbit holky nebo něco takového, ale prostě přišla jsem do školy a během nějakého prvního týdne jsem se líbila jedna holka, ale tím stylem, že prostě takhle jsem nebyla zamilovaná nikdy do nikoho. Šílený, jo, prostě mě stačil jeden pohled a motiv přišel úplně a chemie jak kráva, úplně neuvěřitelný. Každopádně problém byl ten, že to byla heteroholka a ještě měla přítele, takže jsem se 3 roky topila v takovém tom, oh můj bože, to je prostě špatně. Takže nějak tak. Jak dlouho jsem to tajila? No, asi nějaký 4 roky. Jako první jsem to vlastně řekla kámošce Aki, která, jestli tohle sleduješ, tak čau, zdravím tě. Jsme byli totiž na chalupě u nás, no spíš na chatě, ona je to taková jedna malinká ta místnostka. Ale byl jsem tam právě ještě s kámoškou její, co jako by tam měla přítelkyni. A ten večer jsme nějak prostě pili a jsme tam jako nějak seděli a já jsem říkala, ty krásu, tak prostě když se baví prostě s kámoškou, co má taky holku, říkám, tak jako z toho nebude asi dělat jako žádný velký problém. Tak jsem mi to taky prostě řekla, jak to je a úplně prostě v pohodě to vzala a mě se tak nehorázně ulevilo, protože po těch 4 letech, co to člověk musí v sobě. Příšerný tlak, úplně, Jinak tím se dostávám i k další otázce, jak na to reagovalo vlastně okolí. Jak už jsem říkala, tak kámoška super a postupem času během prostě asi roka od té chvíle jsem to tak nějak řekla asi všem kamarádům. A víceméně všichni měli v pohodě reakce. A u dost lidí jsou dokonce zjistila, že mají třeba stejně. Takže to byl takový jako dvojitý coming out, takže to byla fakt jako sranda. Jak na to reagovali rodiče? No, tady je takový problém, že to z rodičů ví jenom máma, protože táta úplně ještě nevím, jako jak by to asi vzal. Takže ho jako na to společně s mamkou postupně kouskama tak jako připravujeme, protože i s mamkou jako první reakce byla docela zajímavá bych řekla. A jim prostě mám se trvalo jako nějakou dobu, než prostě jsme byli schopni spolu jako nějak úplně se normálně bavit, takže ale přesto všecko mě má pořád ráda, nevyhodila mě z bytu. Ačkoliv bydlela teďka sama, ale měla jsi už vztah s obouma pohlavíma? No, tohle je tak jako těžký na odpověď, protože já mám takový průser, že já jsem neměla vztah nikdy s nikým pořádně. Protože vlastně veškerý 3 holky, do kterých jsem byla vždy zamilovaná, byly všechny hetero, a ještě všechny s přítelem, a jedný jsem dokonce zachraňovala vztah s tím přítelem. A co se týče kluků, tak to bylo vždycky gayové. Já prostě nevím, co tam za speciální talent, myslím si, že vlastně s tím asi v životě nikoho nenajdu. Ale budu až si adoptovat v budoucnu dítě. Já nevím, jako děcko bych určitě jednou chtěla, ale se adoptovaný, kdo ví, jak to dopadne, že jo? Když jednou děcko, tak to za hodně let ještě. Já vím, že je mi 20, ale ty vole děti, ne. Zamilovala jsi se poprvé do holky nebo do kluka? Do kluka, to říkám, pak se to zlomilo až jako později, no. No každopádně tohle byly otázky z Asku a ze zpráv soukromých, takže teďka jdeme na facebookový komentář. A hnedka z začátku tady máme úžasnou perličku. Možná, kdyby si pořádně vyzkoušela mužské přirození, nemusela by si se tát s ženskýma. To je totálně hodně argument tohleto. Jako to samé můžu říct jako já tobě, upřímně. Byla jsi opravdu z metky, jo? Ne, nebyla, byl to sociální experiment, lidi. Pochopte to, prosím. To je taky dobrý. Jak jsi reagovala ty, když jsi to zjistila? Já si do dneška pamatuju, jak jsem šla prostě z autobusu ze školy a úplně jsem nevěděla, co se mám myslet. Opět říkala, to mě se líbí holka, to si děláš prdel, to nemůže přece být, to se mi přece nemůže stát. A já jsem nebyla minimálně 2 roky prostě schopná prostě stoupnout si před zrcadlo a říct si, mně se líbí holky. Prostě to nešla, já jsem nebyla schopná to pustit prostě jako zkusit. A tady je taky výborný komentář. Čeho si všimneš jako první na holce? Já vím, že u mě to jsou kozy v YouTube, ale co nějaká normální holka. U tebe jsou to kozy, to máš pravdu. Ale i oči, dobře, i oči. Ale jako celkově většinou to jsou prostě u holky oči a pak jako nějak celkově postava, prostě jestli má 1,80 m do 1,50 m a jestli má 50 kg nebo 150.
jako vzhledově. Chcem se tě opýtat, ako by si představovala ideální osobu pro teba. No, co týče holky, tak pravděpodobně prostě musí to být ten holčičí typ. Se mi líbí třeba Rose Leslie, prostě Ygritte z Game of Thrones, nebo Bev z The Walking Dead. A u kluku to je třeba Mitch Grassi, úplně, že oh my god, ale samozřejmě gay, že jo, protože... A jinak samozřejmě prostě musím se s tím člověkem nějakým způsobem rozumět. A on se toho prostě říká, pak jako najednou přijde člověk, který nespadá absolutně do ani jedný z té vaší prostě představy. A prostě se zamilujete a ani nevíte jak. Jo, a neměl by mít rád ananas na pice, fakt ne. Máš nějaké kamarády nebo kamarádky, kteří jsou gay nebo bi? Mám docela dost, upřímně, momentálně, dřív jsem neměla, protože jsem to o těch lidech nevěděla. Třeba jenom díky tomu tagu prostě se strašně moc lidí vyautovalo, prostě já jsem jenom čuměla, že to byly lidi, do kterých to vůbec neřekla. Setkala se hodněkrát s negativními reakcemi, nebo naštěstí ne? No, nejvíc negativních reakcí většinou na tohle to bývá na netu prostě, protože na netu jsou vždycky negativní reakce, ať už je to prostě cokoliv. Já vím, že když jsme některá vydávali ten text Kill, tak prostě tam byla taky obrovská vlna hejtu. Ale co se týče jakoby osobního života, tak spíš naštěstí díky bohu ne. Dilema světa, kozy nebo zadek? Podle mě obojí. Záleží zase, u někoho je prostě přednost zadek, u někoho jsou to prsa. Jako ocením obojí, takže. Koukáš na nějaký seriály s LGBT tématem, nebo na Yuri nebo Yaoi anime? Koukám na Orange is the New Black, což je naprosto boží seriál. A dřív jsem koukala na anime, teďka už ne, ale hrozně se mi líbilo Yaoi, Gravitation. Co si myslíš o lidech, kteří LGBT skupinu urážejí? Nic dobrýho. Ne, tak samozřejmě chápu, že to mají třeba nějak zakořeněný v náboženství nebo fakt od malička od rodičů, prostě kterým to cpou do hlavy. Ale já taky třeba nemusím určitý věci, ale prostě respektuju to. Hlavně urážet někoho za to, že je gay nebo lesba nebo bisexuál nebo prostě cokoliv. Mi přijde stejně debilně jako urážet někoho za to, že já nevím, třeba chutná svíčková. Jo, prostě to se taky člověk nebere, prostě je to jeho součást, neovlivní to. Co si myslíš o pansexualitě? Asi úplně to samý, co o všech jiných sexualitách. Prostě ať je každý s kým chce, ať každý miluje koho chce. Myslím si, že jako nemá cenu to nějakým způsobem prostě řešit nebo odsuzovat. No a tím s tím bych to asi ukončilo. Každopádně pokud máte nějaký další dotazy, tak rozhodně pište do komentáře. Já doufám, že vám tohle video nějakým způsobem něco dalo, protože vím, že tenkrát, když já jsem byla úplně v prdeli z toho všeho, tak bych takovýhle video fakt ocenila. Facebook, Ask, Instagram a všechny tyhle odkazy máte v popisku jako vždycky. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a čau.